Tohle je velice zajímavý nůž spojený s americkou loveckou tradicí. Jednoduše řečeno, to ADK není žádná, v podstatě zkrátka jako ve smyslu, že by to bylo, že by to byly tři slova, ale je to zkrátka pohoří Adirondack, nevím, jestli to říkám správně, což je pohoří ve státě New York na východním pobřeží USA a tam byla skupina lovců, na který je vlastně odkazovaný tenhle nůž. Velice zajímavý, takový robustní macek se širokou čepelí. Ta má být zejména vhodná pro porcování zvěře. Lovecký, vysloveně lovecký nůž. Ontario opět použilo svoji oblíbenou ocel 420HC, nerezovku, která pořád v Americe má svoje místo, velký místo, stále ji protěžují velcí výrobci jako Ontario, Gerber, Buck. Takže ohromná opora pro ocel, kterou my tady neříkám, že pohrdáme, jsme trošku možná rozmazlení a lehce snobští, jak kdo, já třeba jsem takovej. Takže to, nevztahuj to na sebe, berte to, že jsem to říkal o sobě. Opravdu zajímavá, i ta ruku, ta se mě hodně líbí, protože je hranatá. To je u loveckého nože hodně nezvyklý. Takhle jednoduše hranatě tvarovaná rukojeť. Široká čepel, tlustá, odolnej fultank. Ta ocel je houževnatá, dobře se brousí, je dobře nerezová. Na lovický účely byla vždycky vynikající. Používali i evropské firmy jako Becker, takže Puma a tak dále. A tam pořád ještě má taky svoje místo. Takže já ji nebudu pomlouvat. Pěkný kožený pouzdro. To je velmi zajímavý tvar nože, takový humpulácký krásně.